Čau lidi, já vás vítám u našeho další série z Minecraftu, nebo u naší první série z Minecraftu, nevím, jak už ji nazvat, nevím. Ale vím, že si dáme Česku, nebo bez Česky, Česku, bez Česky, nevím. Já myslím, tady Biolang, to je, co to bylo? Myslím, že jakože krajina. Určitě máme off, to tam nebudu cheatovat žádný time set. Dáme si survival, to je jasný. No, nebo si dáme nějakou jinou mapu. Tady má tady to Esperite, to pak možná natočím. Tak dáme Create, pardon, já tady Loom. Ach jo. Loom. Peak. Série E. Tak, teď se nám to vyregeneruje a můžeme pak jít hned do toho. Já uvidím, jak dlouho budu natáčet, začínáme ve 13:07, 8, tak ve 13:15 bych to mohl vypnout. Takže zase nevím úplně nejdelší díl. Tady ta série bude mít kolem 15 dílů, 16. Nevím, všichni dělají 50 dílů, ale to je podle mě moc. Teď musíme zase počkat, protože mám lag a když to vyjedu, tak je jakože nový video. Tak, no. Dobrý, už to skoro mám. Ještě jedno dřevo. Tak. Tady máme na to ovečky, takže ty si pak zabiju. Nikam nechoďte. Vy moje chlupaté dámy. Jeden má chlupy mezi nohama, pardon. To se vlastně nehodí. A tady ta ovce to má na sobě. To má vynikající. Tak, teď si dáme takhle. Bum a bum. Tak, tady takhle dáme si Minecraft bednu. Vytvoříme si krumpáč. Ježišimarja. Tak tady natížíme takhle kámen. Krása. Tak, máme tam, je to nádherný srovnat kamen, aspoň něco. Tak, si uděláme kamen, kamen je třeba po dřevě, pardon. No tak. To jdeme teď. Tak, uděláme si tohle. Tohle.